Vítejte u dalšího dílu našeho adventního videokalendáře. Dnes vás zavedeme na ostrov lemurů, který obývají dva druhy těchto oblíbených poloopic. Lemuři běločelí a lemuři kata. Lemury kata odlišuje od ostatních druhů lemurů jejich krásný, dlouhý a pruhovaný ocas. Ten však není jen tak pro parádu. Lemuři jej využívají při komunikaci. Pasouli se zrovna ve vysoké trávě, styčené ocasy jim snadno pomohou najít ostatní členy své skupiny. Jako adventní dárek dostali naši lemuři proutěné koule ozdobené líkem. Ty jsou vyplněné dřevitou vlnou, do níž chovatelka schovává zeleninu, vejce, jablka či hrušky. No a lemuři nyní využívají své obratnosti a šikovnosti svých prstů, aby se k těmto pochoutkám dostali. Potrava lemurů v přírodě je převážně rostlinná, občas pestřená hmyzem či drobnými obratlovci. Lemuři kata navíc jako jedni z mála lemurů spásají i trávu. U nás v Zoo Praha mají lemuři krmení rozdělené do několika dávek. Ráno dostanou směs zeleniny a menšího množství ovoce, odpoledne potom většinou pouze zeleninu, z níž nejraději mají tu kořenovou, tedy například mrkev, celer nebo petržel. Po celý den je jim k dispozici také okus, tedy olistěné větve, z níž nejraději mají ty z ovocných stromů nebo třeba z vrby. V přírodě jsou všichni lemuři doma na ostrově Madagaskar. Ale které dítě, ale i mnozí dospělí si právě Madagaskar spojí se stejnojmenným animovaným filmem, kde mimo jiné vystupoval i král Jelimán, jehož předlohou je právě lemur kata. Na rozdíl od pohádky to však ve skutečném lemuřím životě funguje trochu jinak. Lemuři totiž nemají krále, ale spíše královnu. Funguje u nich totiž takzvaný matriarchát a skupinu tedy vede dominantní samice.